Ahoj, dneska se budeme bavit o tom, jestli se mě povede z Lenky, samoživitelky, matky dvou dětí, udělat milionáře. Ahoj Lenko, vítám tě tady mezi náma, jsem moc rád, že jsi přišla. Mohla bys nám o sobě něco říct, čím se živíš a jak se vlastně dostala k investování? Tak ahoj Dané, ahoj diváci, děkuji za pozvání a jsem ráda, že se můžu účastnit tohoto projektu. Přijela jsem z Prahy a pracuji v kanceláři na IT oddělení v nemocnici. A jak se dostala k investování? Jak dlouho vlastně investuješ? Investuji asi 15 let, ale ne tak jako nyní. Dřív jsem si odkládala peníze jenom do fondů jako koncekurentiera uh -huh. a nebo do penzijní společnosti, když do nyní už jsem se zaměřila i na akcie a ETFka. A teď vlastně díky projektu do těch nemovitostí. Dobrá, takže v minulosti, dokud jsme spolu nezačali spolupracovat, tak se zabývala nebo investovala přes takový ty klasický bankovní produkty, které se všude nabízí na poštách, v bankách, penzijní připojištění a nebo podílové fondy. A co ti na tom vadilo? Proč vlastně se začala zajímat o jiné možnosti, jak investovat? No, z ročního výpisu jsem vlastně zjistila, že za ty poslední tři, čtyři roky i zpětně mi to neviděla tolik jako na těch akcích. Když jsem se jima začala zabývat, tak jsem vlastně viděla ten rozdíl hmm. a líbilo se mi, že ty akcie bych si sama mohla organizovat, když to, to odkládání peněz do těch fondů to vlastně neovlivním nic. Hmm to penzijní připojištění taky neovlivním. A tohle se mi prostě líbilo, no. <laughs> Takže z jedné strany tě trápil nízký výnos u těch klasických bankovních produktů a zároveň, že jsi toho jako neviděla, že jsi to nebyla schopná ovlivňovat. Ano, ano. A kromě tady toho uh, nízkého výnosu, my když jsme se poprvé potkali, tak uh, já jsem ti tam popsal uh, docela takovou nepříjemnou nebo poukázal jsem na takový nepříjemný fakt, že kromě toho, že ty máš nízký výnos, tak taky zaplatila desítky tisíc na poplacích, který jsme potom vlastně vyhodili do vzduchu. A co to vlastně bylo? Proč jsme to tak udělali, že jsme takhle ty poplatky vlastně zahodili a teďka jdeš jinou cestou? No, vlastně jsem si uvědomila, že ty poplatky už jsou nevratné. Ale tam šlo i o to, že platím ten úrok v těch společnostech, a to se mi jako nelíbilo. No. Takže u těch akcích to není není takový. Já mám díky tady tomu tvýmu přístupu k tobě velký respekt. Protože dělal jsem sedm let do nějakého roku 2019. jsem dělal s finanční poradce a setkával jsem se s desítkama, stovkami lidí, kterým jsem poukazoval nebo který jsem říkal, jako jak ty vstupní poplatky je mohou prostě poškozovat, jaký třeba zaplatili šílený poplatky, ale že mají tu možnost odstřihnout tu peční šňůru od těch klasických bank a penzijních spořitele a podobně a mohou jít tou přímou cestou, mohou napřímo investovat do těch ETF a napřímo investovat do těch akcí bez buď úplně bez poplatku, nebo s výraznějšími poplatkama. Ale většina lidí si to nedovede přiznat, že vlastně ty poplatky, které zaplatili ty 10 tisíce, někdy 100 tisíce, tak si to nedovedou přiznat, že to zaplatili zbytečně a raději tam dále se trvávají v tom systému, na který jsou zvyklí a platí to dál. Ale ty jsi to dokázala a řekla jsi, že to prostě nedává smysl tam se trvávat. A ty peníze, které jsou pryč, tak jsou prostě už pryč a už s tím nic neuděláš. A kam jsme se dneska posunuli, jak jsme to teda změnili z toho tvýho klasického systému přes ty banky, co vlastně dneska máš a jak investuješ? No, já jsem všechno tamto vlastně zrušila a mě to mi zdanili, nedostala jsem státní podporu a všechno jsem to vlastně vložila do akcí a do etf na Degiru. Mm -hmm. A v podstatě můžu říct, že i teď s tím ziskem, který mám, tak už jsem skoro na stejný hodnotě, ani ne za celý mm -hmm. rok. Ten Takže mě tam... to jako by viděla. No. Tak to, to je super, že se ti to takhle rychle vrátilo. A my, když jsme to počítali tenkrát, tak jsme očekávali, že se ti to vrátí jako výrazně později, ale bylo to super, že to teďka takhle krásně ti vyšlo. A nicméně, ty dneska teda máš napřímo akcie, napřímo etf Ono a ty etf obecně jsou takový jako blíž těm podílovým fondům. A proč se rozhodla jít i do akcí, kde si to musíš jako sama vybírat a sama zpravovat? No, protože se mi líbilo, že si tu firmu já sama zkontroluju, zjistím, jaká je a nějakou firmu mám radši a nějakou třeba nemám tolik ne. ráda, jo, takže e, v tom etf na to jakoby tolik nevidím, tam vím, že je to i k společnosti dohromady, ale vím, že hezky taky rostou, mm -hmm. takže je to taková jakoby jistota a je to vlastně diverzifikace. takže a o ty akcie se starám sama, no, takže, takže tě to baví? Baví mě to, mm -hmm. no. Super, tak to jsem moc rád. Ono, když se vlastně bavíme tady o tom, že tebe to tak baví, zajímáš se o ty akci a podobně, to je taky další věc, kterou na tobě obdivu, nebo a minimálně k tobě taky respekt i z tohoto důvodu, že spoustu lidí, kde třeba v té rodině jsou dva zdraví, pracující, fungující rodiče, tak nemají schopnost častokrát našetřit jakoukoliv korunu, i když mají třeba nadprůměrný příjmy. A Přestože ty seš samoživitelka, matka dvou dětí, nemáš žádný nadprůměrný příjem, spíš ty že je to spíš tak okolo průměru v tvé lokalitě, kde bydlíš, tak přesto dokážeš spořit a investovat. A v čem myslíš, že je ten rozdíl? No, já jsem si na to už tak jakoby zvykla, takže když jsem odkládala 500 korun, pak 1000 korun, pak jsem měla další 2000 Kč navíc, tak jsem si to tam vždycky tak jako odložila, takže tam jde hodně i o ten zvyk, si myslím. A za druhý já se nechci jakoby přenášet furt z jedné výplaty do druhý. Takže to byl taky ten důvod, abych se něco jakoby naučila, vzdělávala se a aby mi to nikdo neorganizoval, ale abych si to já sama jakoby dělala tak, jak já si přeju. Super. Na druhou stranu, a dneska se společně pouštíme do projektu, který nebude o tom, jako omezovat svoje životní náklady a šetřit něco bokem, ale díváme se na to trošičku z jiného pohledu. A můžeš nám ten projekt trošičku popsat, nebo proč vlastně se do něho posl pustila? Tak, na tom se mi líbí určitě ta diversifikace, protože tam už se jedná o nemovitosti. Hmm. Takže to se mi líbí, a dále se mi líbí, že skrz ten úvěr se dá sehnat vlastně těch 100%, jo? že já nemusím do toho investovat nic a hlavně, že se díky tomu i naučím ohledně těch nemovitostí, mm -hmm. jak ohodnotit dobrou nemovitost a čeho se vyvarovat a tak. A já to trošičku doplním. Ten projekt nepracuje s penězi, kde, nebo v tom projektu společně nebudeme pracovat s penězi. A který ty uspoří ze své výplaty, ale naopak pracujeme s budováním majetku přes úvěry, a nejčastěji při nákupu nemovitosti. A ty nemovitosti budeme kupovat se 100% LTV, tedy ty do toho nebudeš muset dát jakoby ze svého ani korunu, a ty z úvěry se potom budou splácet těm, tím výnosem. A jak to, že se pouštíš do takového, dal by se říct pro někoho by někdo by to mohl vnímat jako rizika, a přestože máš jako docela zdravý finance a řekl bych na průměrného Čecha nadprůměrně zdravý finance a nadprůměrně zdravý přístup k penězům, minimálně z hlediska toho jako spoření. A co co jako jsi třeba nad tím rizikem jakože nebo jak se na tohle díváš? No tak určitě jsem nad tím přemýšlela, ale kdo se bojí, nesmí do lesa. <laughs> Takže já tomu věřím, tomu hmm. projektu. A v budoucnu chci brát pak své vnoučata na dovolenou a tak, a to prostě s týhle vyplaty by to jen tak nešlo, no. Přesně tak. A pěkně na to navázala, na, tak, jak jsem chtěl pokračovat. Totiž jako, co je tvým cílem, kam se chceš dostat v rámci toho projektu během deseti let? Tak určitě mi jde o to vzdělání, to je pro mě nejdůležitější. A líbilo by se mi těch 50 tisíc měsíčně, když bych se dostala hmm. na pasivní příjem, tak by to bylo pěkný. 50 tisíc měsíčně to je více než dneska průměr nám zdá. A jenom pro jako orientaci divákovů, a ty dneska vyděláváš kolik? Čistý? 27 tisíc čistýho a 6 tisíc mám teď na jedno dítě, uh -huh. protože druhý je teď začal už pracovat. Uh -huh. Takže z dnešních zhruba 27 tisíc, co dneska vyděláváš, se chceš dostat na dvojnásobek a to ještě navíc v pasivním příjmu. A bez toho, aniž bys musela nějak extrémně omezit svůj jako životní standard, pouze pomocí úvěrů. Uh -huh. Myslíš, že je to reálný? No, já věřím, že ano. Já tomu věřím taky. Máme to perfektně spočítaný. Včera jsme to zrovna spolu řešili. A i když jsme se na to dívali dost jako pesimistickým pohledem, tak to vychází krásně na těch 50 tisíc měsíčně. Je reálný, že se dostaneme. A věřím tomu, že ta spolupráce bude fungovat dobře. A pro vás, diváci, krom toho, že tady dneska představu Lenku a říkám vám, jaké je dneska finanční situace a proč se do toho projektu pustila, tak se můžete těšit taky na to, že my společně budeme natáčet těchto rozhovorů více v průběhu těch deseti let a hlavně teda v průběhu toho prvního roku se, se tím budeme více zabývat a budeme monitorovat tu uh, cestu tvoji a ukazovat, uh, jako jak se, co se všechno naučila, uh, jakým způsobem roste ten tvůj majetek, jakým způsobem roste ten tvůj pasivní příjem, jak to máš třeba s těma úvěrama, jak se ti je daří splácet, jak je to s nájemníkama a podobně. A to všechno vám budeme ukazovat, takže si myslím, že se máte opravdu na co těšit. Takže pokud nesledujete tenhle kanál, tak určitě sledujte. zároveň pokud jste ještě nedali, tak určitě praskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje ostatní divákům. A já bych se tě na závěrem zeptal, co se do posud ode mě naučila, co bys tak jako vypíchla a řekla si, jo, tohle je prostě to, co mě dalo nejvíc co by třeba diváky mohlo taky oslovit? Tak určitě to, že jsem to změnila všechno od základu, že jsem se naučila propočítat třeba trošku aspoň tu firmu mm -hmm. a dost mi pomáhá ta tabulka na mm -hmm. tom Hero mm Hero, -hmm. takže jsem předplatitelem Hero Hero a to si myslím, jakoby, že mi ty informace tam dost jako pomáhají. Takže už se hodně zlepšila v akcích, a teď hmm. se ještě vrhneme hmm. na nemovitosti. No, a i jsem zjistila, že když akcie klesá, tak mi to za stolik nevadí. <laughs> to je podle mě taky super, že už dneska se si takhle zkoumáš tu svoji psychiku, protože, jak já hodně často říkám, největším nepřítelem investora je ten sám investor a ta jeho psychika protože největší ztráty lidi nedělají tím, že by zainvestovali špatně. Jo, samozřejmě, když se to stane. Ale nejčastěji je to tak, že ten člověk zainvestuje dobře, ale jenom proto, že je to třeba kolísavá akcie nebo něco takového, tak to prostě psychicky nezládne a prodá v nejhorší dobu. Takže je super, že ty už dneska s těma menšíma penězma se tím hned vzděláváš, poznáváš tu svoji psychiku, poznáváš sebe, a víš potom líp, jako do čeho se pustit a na co třeba, co by třeba už bylo nad tvoje síly a, a co třeba v pohodě zvládneš. Hmm. Dobrá, a já vám ještě diváci jenom na závěr řeknu, že pokud byste se chtěli do tohoto projektu zapojit taky, nebo byste si chtěli jenom o tom více zjistit, tak se můžete podívat v popisku videa, najdete odkaz na web z nuly na 100 za 10 let.cz, kde ten projekt popisuju. A pokud by vás nezajímala desetiletá spolupráce, chtěli byste jenom rychle nějaké informace a zbytek už si vyřídíte sami, tak se můžete zúčastnit v workshopu, který teďka nemám vypsaný na žádném webu, ale můžete mě napsat třeba na můj mail, dantečkaholánekzavina.gmail.com. A až budu vypisovat termíny, tak bych vám o tom dal vědět, kde za výrazně nižší cenu se dostanete k těm informacím a potom si je sami už můžete využít a vlastně stejného úspěchu, který máme teďka naplánovaný tady s Lenkou, tak můžete dosáhnout i vy. já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, tobě bych chtěl poděkovat za tvoji odvahu, že se do toho pustila a taky za tvůj čas, který tady budeš mě a divákům věnovat, aby jsme mohli monitorovat ten tvůj průběh. A to bude asi všechno. Tak já děkuji a ahoj. Mějte tak jo. se. Mějte se hezky a zatím zdarec.